Poslední sobotu roku 2017 se ve Štětí konal florbalový vánoční turnaj pro hráče od 15 let. Sportovní akce se odehrála již po šesté a tentokrát se jí zúčastnilo 8 týmů z celé republiky. Dorazili například hráči z Mladé Boleslavy, Mělníka či Litoměřic. Maraton zápasu doprovázela výborná nálada a dokonce i drobné občerstvení. Turnaj uspořádalo SK Štětí. Tak začínali jsme se 6 týmy, ale jelikož byl velký zájem o turnaj, tak jsme zvedli už loni na 8, letos pokračujeme s 8 týmy a zájem je takový, že jsem vlastně turnaj vyhlásil v 8 hodin večer a v 10 hodin byl plně obsazený. Pak vlastně všichni ostatní byli náhradníci, ale jak říkám, o turnaj je takový zájem, že se nikdo neodhlásil, všichni se zúčastnili, takže nevešlo se na všechny, nebo nevešli se všichni do turnaje, ale ty, kteří se přihlásili první, tak tady jsou. Tak, hrajeme na dvě skupiny, skupina A, skupina B. V každé skupině jsou 4 týmy a hraje se každý s každým. Potom, až se odhrajou skupiny, se určí pořadí ve skupinách a jde se do play-off. Play-off se hraje první tým z A skupiny s posledním týmem z B skupiny, takže do play-off jdou všichni a vlastně některý hráči nám to tady nazvali systém z posledního místa ve skupině vyhrál celý turnaj. Jedním z vrcholů turnaje bylo jako obvykle derby dvou domácích týmů. Síly poměřili CFM a Stará garda. Zápas byl velmi vyrovnaný a rozhodovala sebe menší chybička. V napínavém duelu nakonec zvítězila Stará garda. No, s těmahle klukama je to vždycky náročný. Oni to jsou velký bojovníci a vždycky nám to nenechají zadarmo. Bylo to vážně těžký, ale my si s nimi vždycky dokážeme poradit. Hrajou hodně fyzicky a nám pomohl první gól, který jsme dali hodně rychle a pak už jsme to kontrolovali, ale bylo to velmi těžké. Skleněná trofej pro vítěze vánočního turnaje nakonec zůstane doma ve Štětí u týmu Staré gardy. Druhé místo obsadili Hovězí Pštrosy. Třetí příčka patří vítězům předchozího ročníku, Mosteckým FCB Vipers.